Dámy a pánové, vítejte zpět u hry South Park The Fractured But Whole. Máme tady druhou epizodu, děkuji moc za vaši podporu v předchozích videích. No a první epizoda, tam jsme trošku na začátku jsme válčili a bojovali jsme proti nějakým parchantům, nějakým týpkům, ale vyhráli jsme a taky byl tam pouliční drak, kterého jsme zlikvidovali. A nakonec jsme vylezli na barák a seskočili jsme, no a teďka jsme, až jsme se dostali sem dolů a tady máme naše oblíbence, takže mám si sednout naproti. Alright, in order to play superheroes, you have to have a superhero persona. Then you can fill out your character sheet on Kunstagram. Do you have a Kunstagram page? Oh boy, you're not even on Kunstagram, huh? Well, I guess I can create one for you. So the first thing we need to fill out on your character sheet is your class. Okay, takže máme se vybrat jakýho superhrdinu, z jakého bůra. Takže máme tady Blaster, Brutalis, Blaster je tady, jasně, a tady máme Speedster, takže rychlost, nějaký rychlý muž, ale vypadá jak Flash, já strašně miluju Flashe v komiksech, takže to miluju strašně Flash, ale tenhle ten vypadá jako z Fantastický čtyřky ten kamenej a tohle mi ani nějak, tahle ta ženská nějak nepřipomíná nikoho. Jako, no je to něco jako ohnivá nebo nějak tak. Je to z Fantastický čtyřky, tam byl ohnivý, ale OK, tak dáme si Speedster, OK, Speedster. OK, douchebag, but now, we need to find out what terrible thing in your past drives you. You see, douche, all superheroes have a compelling backstory. It's from that backstory that their powers gain meaning. Let's take you back to when you were just a child. You lay awake that night. Like so many other nights, you couldn't sleep because you knew you weren't like the other kids. You walked to the mirror. Ooh, co to bylo? Okay, ale co tady máme? To the mirror. Tady máme nějaký piano. Zahrajeme. Jasně. You looked in the mirror and you felt alone. And that's when it happened. A loud noise. You swore you could hear your mother calling for help. You left your room. Jasně. Ush. Out in the hallway, you saw two intruders in front of your parents' door. You had to stop them from hurting your parents. You knew you had the power to stop them, so for the first time, you called upon your speedster powers. As a super fast speedster hero, you takže time itself. Jdeme použít super sílu, kterou máme. Jasně. Kostička a křížek. Speciál, dobrý. Damn, we weren't expecting a superhero to live here. Desperately, the intruder struck our hero. Take this. Ty hade jeden. Tohle ten druhej. Ale to není fér, ne? My se po ní střídají jenom mé parchanti. Tak, dáme trouhelník. Once charged, you became empowered to use two attacks in the same turn. First, you gave the second intruder my atoms. With both intruders weakened, there's nothing you can do against your final strike. A supersonic dash. A supersonic dash. Co je? Tam nemůžu. The hero used a supersonic dash. Takhle. Utíkejte z mrdi. Ha. Kurva, máme dalšího hajzla. A určitě nám posral záchod, tam sedu já, ten je moje místo. Takže tohle mu tohle musíme ho zabít prostě. Nenecháme, aby nás ublížil tady. Vole. But the intruder had made a critical mistake. Okay, L1, pojď. Summoning the last of your strength, you tapped into your ultimate ability, hyperspace theory. Ty vole. Nice. Tak, tohle asi chtěl, že jo? And
So you beat them. All seemed to be okay. But then you finally reached your parents' door. And what you saw when you opened that door changed your life forever and led you to fighting crime. You were too late. Because when you opened that door, you saw... You saw your dad fuck your mom. Wow. That's a pretty heavy backstory. You fight crime because you never forgot the night you weren't in time. And you saw your own father, the man you trusted, fuck your mom. It's like a ripple in time you can't ever change, isn't it? Alright, now that you're a superhero, I have a mission for you. I need you to go out into town and try to get as many followers as you can on Coonstagram. It's the only way our franchise will survive. Ty brďo, takže máme super schopnost. Vypadám pěkně. OK, tak takže tady máme tyhle ty věci, co jsem si nepřečetl, co za The Con Movie, Super Krajk a The Human Kite Movie. A tak pak tam je něco taky něco jiného, co pak je to tady. Jo, tady si můžeme nakupovat, máme ty prachy, to mám 0,46, tak nějak málo, ne? Co pak máme, cakeys, to jsou asi nějaký bombony. No, máme tu makarony, jo. To je asi k jídlu. The Coon Store will be closed for President's Day. Welcome to the Coon Store. Authorized users. Co mám na prodej? Já to mám asi tohle. A tady, jo, tady si můžu koupit nový oblek ohňovej. Oh, vypadá pěkně. Coon Store out. Tak jo. Tak, co pak máme tady? Koukneme do ledničky. Nic. Jo, takhle, to je můj oblíbený hrad. Scribbles... Jo, takhle. Dobře. Oh yeah. Takže musíme se vyfotit. Takže jdeme na to, uděláme si selfie. Ano, tam vidím babičku. A R1, dobře. Tak. Oh, it's selfie. Yes, I've heard of those. Takže asi stoupneme takhle. Můžeme oddalovat. Tak. Well, isn't this fun? Tak, máme to. Super. Super, super. Oh, I'll see you on the internet. Jasně, babi. Sleduj mě na internetu. Určitě si napíšeme něco extrémně superovýho. Tak. Co pak to tady máme? Takže máme tady... Kunstagram, ne Instagram, ale Kunstagram. Tady se jasně můžeme podívat tu v naší fotku, kolik nám to lajkne, lidi a tak dále, takže super, cítím se úplně skvěle. No way, I can't take a selfie with a nobody like you. A tady něco vidím. Ono to nejde. Něco jsme našli. Ale tady potřebuji se dostat nahoru. Ale jak se tam dostanu? Prdem to asi nepůjde. Jo, tady jsou... to je odklápěcí hlava, tamhle vidím ten obraz, nebo co to je, nějaký baťoch. No, jsou ty Kanaděn, jo, jasně. Si pamatuju ještě z filmu Peklo na zemi. Jak zpívali tu prostou písničku, jak kluci šli do toho kina. A pak začali všichni mluvit prostě. Tak. Já kouknu, ale tady ještě nic moc není, to je v prčeli, tady jsou nějaký řebíky na zemi. Člověk tady musí krásně... Tak. No way, I can't take a selfie with a nobody like you.
OK, takže zkusíme. Tak, a tady máme, co nám řekne zajímavého. Aha, aha, takže fajn, fajn, fajn. Dobré, dobré, dobré. Zkusíme další garáž. Kurňa zamčená. Oh. QPJ's kid. If you see Butters, could you tell him he's grounded again? Nic zajímavého teda. No vypneme televizi, jen tak se čti. If you have time to clean, you have time to obsessively scrub dishes until your hands are raw and bleeding. Dobrá, tady je to mrtvý. Škoda, že nejde. Prd. Dobré, dobré, zkusíme po schodech nahoru. Tyjo, mě ta barva, ta je krásná barvička, taková oranžová. Taková prostě super. Pane, jezdec na kole, no, prostě jak jinak. Ale... Nebude další dveře, to je nějaká ložnice. Tak. A zamčený. Co to tady, to je nějaký safe tady. Tak. Toaleta. Mísa, jo, tak jdeme použít našeho draka, našeho hada. Mělo by ono. Jdeme na to. Kroutíme, kroutíme, kroutíme. Tak, je to great, není to dobrý. Ah, už. No, pláchneme. By to chtělo se vysprchovat. Vyřekl si všechno, tady asi už nic nebude zajímavého, tak tady máme ještě. Aby řekl zase, že jestli nemáme jít dolů právě. Jdeme ven. Oh, the king's back. I can't be in a photo with someone with so few followers. Sorry. Prdele, nechce selfie. Pak jsou tady nějaký hračky. No, něco tady bylo. I'm busy, kid. Look, I only selfie with popular people. I'll selfie with you when you have more followers, okay? Huh? Not now, kid. Just can't get this mailbox open. A punch open. Just can't get this mailbox open. A nevím, proč se... Počkej, já musím... That's... Oh. Oh, wow. Can't get this mailbox open. Inventory.
with popular people. Hey, you got it open. You're the real deal, little superhero. Yeah, that clear. A selfie? Sure, kid, let's do it. Dobré, dobré, to byl pošťák. Aby řekl dobrý. Se super hrdinou, proč ne? Já jsem okay, si říkal, nice. Kurva, že to je nějaký divný. Že jsem... A oh, dobrý, dobrý, tak. Okay, I guess you're popular enough to selfie with. Jo, takhle, musíme ty lidi nějak přemluvit a udělej selfie. Tak. We're friends now, I guess. Tohle máme. Well, I guess we have enough mutuals that we can selfie. Další selfie. Not bad, but ho. You're gaining followers pretty fast. Keep up the good work. I'm still having trouble reaching some of the Kuhn friends. You might want to see what's going on. Tak. Že mapy. Kam pak musíme? Takže jsem. Tak jdeme rovně. Čo prdele, nějaký problém, jo? Evil beings known to superheroes. You guys are stupid. Everyone knows Kiefer's mom has the nicest boobs. Dude, shut up about my mom's boobs, bro. Why don't you make me sit fixed? Sixth graders are way too powerful for you, rookie. Just keep walking. Don't even look at them. Hey, look at the stupid little fourthie! You better get lost, dork. Ned, movies are dumb. Let's go shoot some poops. Basketballs. It's a long road when you're on your own. Huh. And it hurts when they tear your dreams apart. Nevím, co to bylo za čůzu, ale úplně. Look out, but Lord. Those are sixth graders. They're the most vile, evil beings known to superheroes. You guys are stupid. Everyone knows Kiefer's mom has the nicest boobs. Sedeme na ně, jdeme dál. Mom's boobs, bro. Why not? When I finish kicking your butt, I'm gonna kick your stupid frog's butt. Frogs don't have butts, they have quota. Tak jdeme bitkaři, ty šmejde jeden. Tam na tom ty si nevrhnu, ale tady na tohle se určitě rozhodně vrhnu. Tak jo, nebudeme plejtovat nějak extrémně. Okej. No, zásah to byl. To byl jako šťouchanec? No to si přehnal, kámo. A do prdela jsem se asi otočil. The bully has become the bully. I'm still the bully.
time is money, Forthies. Ow! The tables are turning! Shut up, Forthy! If nothing else, beating on you guys is really therapeutic for me. Titty Twister! Uh-oh, that looked painful. Nobody I can't say no to kicking some Forthy ass. Ha! Don't die! Is it too late to talk this out? Shut up, wuss! Prdele. For Forthy scum, you guys are kind of scrappy. I totally know how that feels. Tak, musím se trošku probrat. Okay, who's the next target of my unbridled rage? Hang in there, new kid. Wow, you're so brave. Musím urychlit a zlepšit. Teď. Damn, you're a quick little bastard. Teď se to povedlo. Ha! Have your boyfriend massage that for you. You got him on the rope. Wow, you really tak by měl být konec. Tu máš ty šmejde a teďka jsi špinavý a máš pěknýho monokla. Ty už asi nestaneš, kámo. Já musíme se doplnit XP, máme 75, takže už mi toho moc nechybí. OK, takže dáme si selfie. You really want a selfie with me? Jasně, brácho. Neboj se, budeme na Facebooku, ne, na Instagram, na Instazmrdu. Tak. Watching you defeat that sixth grader was so cool. Maybe I can become as strong as you one day. Zamčeno. Taká krabice, govnu, totálně govnu, tak. Taky zamčeno. Koukneme do dalšího baráčku, jestli tady něco je. Jo, hele, hned tady něco v šuplíku. Dobrý den, dětku. Co dávej, kriminálku? Ty vole, jsi dobrý. No. Co si mohli sednout, jo, koukat s ním, ale hele, ono to. Ne, ono to jenom kecat. Nic moc teda. Tak, nějaký ovoce. Tady zase žereš nějakou zeleninu teda. Že zkusíme nahoru. Nahoru se podíváte, ale ono ty baráky, každý barák je úplně stejný, jak si můžete všimnout. Ty vole, co to tady kurva je? Taky děti, taky moje metalové. Jo, tak jo, s tím. Tady ten nechce selfie. A nevím, jestli. Ale jo, uděláme si ještě fotku. Are we really doing this again? Oh. Okay. Prázdný govnu. Další mísa. Já nevím, jestli si mám vysadat v každý míse, ale proč to můžeme zkusit. Měl by ono. Další body. Ty vole.
pojď, pojď, pojď. Ne, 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 L2, trouhelník R2. Venku. Já si tenhle ten záchod bude lepší než ten můj doma, co mám, ale... Tak, super. Děkuju moc za váš záchod, že jste mi ho půjčili. Já jsem se potřeboval vysrat, ok. Tak a já pádím dál. Soon you will be approaching Super Craig's Fortress of Solitude. Super Craig hasn't checked in, I hope nothing's wrong. Supermane! Super Craig! Ty vole. I'm sorry, but I cannot assist anyone with their problems right now. Super Craig can't find his guinea pig. No, he's a uchylný, ale okay. He's not just a normal guinea pig. He belongs to me and my ex-boyfriend. That's right, Super Craig is gay. Já to neřeknu, ale když si to takhle cítíš se líp, tak fajn. Jo, dobře, doma je jako doma, že? Chovej se, říkáš, dobře. Ty vole, ty máš černou perlu, ty vole, černou perlu, on má černou perlu, no kurva. Tu jsem schánil takovou dobu, kam teď? Výborně, sklep. Be careful. This is probably the most challenging mission you've ever been given. Oh, sweet. Oh, look, there he is in the vent, way up high. Se dá rozbít, to jsem nevěděl, netušil jsem. Tak jo, co tady bude skenovat? Ty vole. Jo, tady. Ty čupko. No to asi nebude dobrý nápad. I can't believe you just did that. You're so good at this. Move that thing out of the way. Kam zalezla? Hurry, do your thing or he won't come out until he gets hungry. Mám nějaká kytara. No to jsem netušil, že... Waste of your time. What will happen next? No jo, to je hezký. Dobré, dobré, ale... To nepomůže právě. The tension is palpable. A to ukazuje sem.
Ty vole, objekt, jo, když mi to ukazuje. I'm really attached to this guinea pig, man. No takhle, ty vole. Use the power of your ass to overwhelm. Takhle jsem si pšouk, jo. Tak takhle to bylo. Já jsem si říkal, kurně, jak to udělat? Tady jsem si takhle přemýšlel právě. A ono super. You did it, newbie. If you ever need help, you can count on. Zachráněn. Morče zachráněno. Jsme hrdinové. Tak co pak se mi odemklo? Super hero. Ne, super nějaký modrooký špindlík, ale v pohodě. Dobrý. Dámy a pánové, pro dnešní epizodu to bude vše. Děkuji moc za vaši podporu. Nezapomeňte dát like a odběr a sdělejte to vašim přátelům. Doufám, nebo snad věřím, že mi dáte like a že se vám tohleto video, tahle ta epizoda líbila. A budeme pokračovat dál, takže mějte se moc krásně u dalšího South Parku. Naviděnou, slyšenou. Čau, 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 čau.